můžeme šířit takzvaná semena uvědomění. To lidem dá látku k přemýšlení, aniž bychom se je snažili přesvědčit o věrohodnosti těchto informací a měli nějaká velká očekávání, jakým způsobem informace přijmou. Některá semena vzklíčí, některá nikdy nevzejdou, ale přesto nikdy nepodceňujte efekt motýlích křídel. Je nerealistické a velmi nerozumné očekávat, že někdo, kdo působí v hlavním proudu politiky, kultury, náhle přijme objevné, revoluční, ezoterické a zcela nové myšlenky. Lidé potřebují čas na to, aby pochopili, co je a co není skutečné. Jediné, co můžeme pro jejich posun udělat, je prezentovat naše objevy a nechat všechny, aby si z předložených informací vzali, co chtějí. Tuto činnost konejte co nejodpovědněji a nejvěrohodněji. Buďte co nejvíce přesní, autentičtí, ale hlavně nepřestávejte. Snaha probouzet a pomáhat druhým může být obzvlášť náročná v důvěrných vztazích. Když se jeden partner začne probouzet a upřímně na sobě pracuje, hledá pravdu, ale druhý partner o nic nejeví zájem, je jejich odloučení často nevyhnutelné, protože oba v podstatě zasahují do cesty duše toho druhého. Někteří lidé jsou natolik omámeni tím, že žijí duchovním životem, že jsou chyceni do pasti svého revolučního myšlení. Toto pak používají jako omluvu, aby se vyhnuli běžným každodenním záležitostem. Mají tendenci šmahem odmítat vše, co nevnímají jako duchovní. Například neplatí své účty nebo nájem a cítí se natolik výjimečnými a duchovními, že si nemají zájem najít nějaký zdroj příjmů ani práci. V extrémnějších případech mají tendenci manipulovat s lidmi a v podstatě parazitují na ostatních. Odmítnutí hmotného světa je další oblastí zkresleného porozumění duchovního života. Duchovní pojmy jsou pak využívány jako ospravedlňující prostředky k obhájení selhání v materialistické realitě. Mnoho hledačů pravdy a duchovna si omlouvá svůj přístup, že jsou neschopní fungovat ve 3D světě a zařizovat běžné každodenní záležitosti a pokládají to za důkaz jejich velké spirituality. To se váže také ke komplexu mučedníků. Zen tuto situaci komentuje takto. Před osvícením sekám dřevo, nosím vodu a po osvícení sekám dřevo, nosím vodu. Mnozí, kteří již pozhřeli červenou pilulku a již vidí skrze lži a iluze oficiální kultury, kdy chtí říct ostatním, co zjistili a co si na své cestě uvědomili. Chtějí, aby se ostatní, zejména přátelé a rodina, probudili. Vidí, jak zbytečně trpí, jak podporují síly, které je utlačují a svádějí je ze správné cesty. Z důvodu vzrušení z toho, co jsme zjistili, kdy chtíme sdílet objevené informace, nicméně je důležité pochopit, že musíme přizpůsobit přesvědčení jiné osoby a neposkytovat informace někomu, kdo o to nepožádal. Někdy tento přístup zahrnuje dokonce podporu iluzí ostatních lidí, protože nejsou připraveni slyšet pravdu, natož abychom jim pomohli se odpojit od systému a kontroly Matrixu. V ezoterických termínech je
dávání informací bez upřímného požádání, porušením svobodné vůle. Může to totiž zasahovat do duševních lekcí druhé osoby, která se má učit sama z vlastních zkušeností, i když to znamená dlouhé období utrpení a boje. V tomto kontextu nemůžeme udělat nic pro někoho jiného, ani ho nemůžeme zachránit, pokud na sobě nepracuje a skutečně vážně pro sebe nehledá pravdu. Ne každá žádost je myšlená vážně, a proto je při poskytování informací důležité dát na svoji intuici. Být zvědavý ještě není upřímnou žádostí. Zeptejte se a bude vám odpovězeno. Hledejte a naleznete, klepejte a bude vám otevřeno. Platí dnes stejně tak, jako tomu bylo před 2000 lety. Ale nikdy nemůžeme vzít Boží království útokem. Je nutné mít strategii, jak prezentovat informace, které mohou zpochybňovat systém víry jiného člověka. Někdy je mnohem produktivnější mlčet, než vypustit informaci na nic netušící mysl, natož abychom se snažili přesvědčit další osobu prostřednictvím argumentů a hádek, které vytvářejí jen další emocionální energii pro obživu okultních sil. Toto se váže na výrok: nedávejte psům, co je svaté, ani neházejte perly sviním, jinak je zadupou do země, obrátí se proti vám a roztrhají vás na kousky. Takový je biblický popis této situace. V jiných situacích je však přímočarost a nazývání věcí pravými jmény naopak nutná a vhodná. Snaha hledat pravdu v sobě i ve světě a jednat s ní, co nejbezúhonněji, musí vycházet přímo z vás. Nikdo to ale nemůže udělat za druhé a nikdo jiný k tomu nemůže druhého nutit, dokud si každý sám neuvědomí, v jakých ošidných časech žijeme. Toto uvědomění nejčastěji vzniká jako výsledek osobního utrpení, rozčarování a prožitých negativních zkušeností. Lidské bytosti si nezaslouží mít svobodnou vůli jinak, než skrze sebeobjevování. O objevování sebe samých se ale většina nepokusí, dokud věci pro ně nezačnou být tak bolestivé, že už nemají jinou možnost. Pokud jednotlivec neusiluje o to, aby rozvinul své vědomí, pochopil okolní svět, aby s ním mohl začít spolupracovat, pak se zdá, že je jen pěšákem osudu a nemá nad svým životem žádnou moc. Svou svobodu získá jen tak, že se začne učit sám o sobě, aby tak pochopil, jakou hodnotu má každá konkrétní zkušenost pro rozvoj jeho celého já. Tak, a to je konec tohoto videa. Já vám děkuji za pozornost, komu se video líbilo, tak budu rád za like a u dalších videí naslyšenou.